Milujem Jasona. Nechcela som to, stalo sa to a to je všetko. To je všetko! To ti nevadí, že sa 12 dní ze 14 budeš dívat na někoho, kdo vzešel v lůně jiné ženy? Že se při pohledu na Mermera budeš ptát, pokud má tak úzkou šíji? A při pohledu na Féreta, pokud má tak dlouhé řasy? A každý den ti budou připomínat, že já jsem už před tebou obhospodařoval jinou. A vzešli z toho dva krásní synové, které vy dva spolu mít nikdy nebudete. Protože až vy dva spolu budete mít syna, tak to bude syn Čupčí. Jsi hnusná. Já hnusná! To je nějaký moderní humor říkat ženám, kterým zprostě kradu manžela a ukájím se ojetým údem, že jsou hnusné! Chceš se rozprávat o Jasonově mužnosti? Naozaj to chceš? Myslím si, že mužský pohlavný úd se nepýta na minulost. Ten si to prostě užívá! A ten Jasono, ten si to užívá přímo královsky! Má sítě modré petužiu, tak sítě modrou, jako je more na Zakytose. Naplněnou úplně jinou krvou, čerstvou krvou, která pozná iba mňa. Tá stará krv, která pozná teba, už ňom nekoluje. Vždycky to poznám, keď sa mu naženie do rozkroku krv. Tiež to určite niekedy videla, že? Najprv sa jemne kusne do spodnej pery. Vždycky to urobí. Potom si všimne, že je vzrušený, zčervená, ale potom sa mu tam naženie ešte trochu viacej krvi a on zabudne na to, že sa hambí. Teraz za neho rozpráva iba tá krv, ten modré žily. Prudko ma chytí za ramena, stisne, bolí to. Oh. Pamätáš si na to, že? Židle bych si ráda nechala. Berberovi dávej jahodovou přesní dávku a Feretovi merunkovou. To mám podle tebe dělat? To je podle tebe to moderní řešení? Muži odcházejí, muži přicházejí. Trochu to bolí, ale život ide ďalej. Mňa už tiež raz opustil chlapec. Kolik ti bylo? 15. No pre mňa to sranda nebola. Neopustil. Tvůj otec ho nechal zabít. Ale já všetkým hovorím, že ma opustil. Že pravda je oveľa horší. Není horší. Já si říkám, že je škoda,
že nás ajertes s absirtem, když nás honili u Istru na lodích, že nás nechytili a já Jasona nezabili. Čože? Kdyby ho zabili, plakala bych 100 dní a 100 nocí. Ale věděla bych, že jsem to nebyla já, kdo se lhal. Věděla bych, že mě Jason miloval až do smrti. A to je podat těba láska? Nesnad. Nie, veď přece láska je o obetování se jeden druhému. O tom, že keď to dostanem, no tak nie som hnusná na svojho chlapca. O tom, že keď sa chcem dívať na seriál, ale práve hraje Liga majstrov a jeho obľúbený klub Panathinaikos, tak sa nechám dívať jeho. Pretože viem, že sa akorát nachádza vo svojej mužskej jaskyni a pohľad na fotbal ho uplňuje.